horám. Takže my budeme asi... Čauky. Mám už druhý den, co jsme na cestách. Moc jsem vám tady nemluvila, nic mi asi nepřijde tak moc zajímavý, abych vám to tady jako oznamovala. A nemám tady žádný řád jako dne, takže ani moc jako nevím, co se bude dít v dalších 20 minutách. Ale zítra, to vím, zítra už půjdeme na loď. Teďka jsme v druhém hotelu a zítra jedem do přístavu, tam v 11 hodin nastupujeme na loď a jedem pryč. Uvidíme se nejspíš možná ještě dneska večer, možná zítra ráno, už na lodi. Takže tak, já se tak těším, tak moc. Proti horám bylo jakoby rozkalený výtah, já nevím, do nějakého, já nevím. Jako už Jdu si připojit mikrofon, abyste mě slyšeli líp. Takže, ček bylo, už jsem na lodi. V tu chvíli už jakoby plujem, že kajuta je jako mini, jakože to má třeba 15 metrů čtverečních, máš tady prostě postel, druhou postel, stoleček, na kterém právě teďka jste, 3 kusy z nějakých skříní, jakoby všechno, jo a koupelna. Co se mi ale tady líbí, tak jsou ty kliky, protože oni dělají úplně zvuk, to se mi líbí. A já aktuálně jsem na pokoji, vybaluju si věci do skříní, protože se nám skoro rozbil kufr. Je tady jakoby spousta věcí, co dělat, actually. A já vám tady o tom trošku popovídám. Teď to je prostě úplně obrovská loď. Má to asi 5 pater, 6. Ta loď je dlouhá 300 metrů. Je tady fakt co dělat, jakože milionkrát už jsem se tady ztratila. Je tady fitko, jsou tady masáže, mají tady několik bazénů, několik výřivek, tobogán, několik restaurací, je tady i kasino. Je tady fakt jakože
spousta věcí, co dělat. Ty lodě je vlastně taková aplikace, kterou si stáhnete a můžete si tam hledat různé jakoby akce, které se tady dějou. To je asi všechno, co bych vám tomu řekla. Prozatím, takže já se to jdu dovyvalit a jdeme možná dělat něco zábavnějšího. Hodně ta barva voněla. Smyčka jsou bydlící hlavně. Jako ne to, já bych moc jako ne to ode mě. Tím, že plujeme v tom, ty z toho snad tady někde potkáme. Je 6:41. Teďka se připravujeme na večeři a měli bychom už jít, protože za 20 minut to začíná a nechceme mít poslední. To je všechno. Peace out na večer. Takže už je druhý den. Vyspala jsem se na Vanabi Palandě. Jako bála jsem se, že spadnu, ale jako v pohodě. Šla jsem spát ve 12. Důvodem toho bylo to, že jsem chtěla trošku experiencenout tu party, která tady byla. Moc žádná nebyla. Nebo jakoby tím, že já nemám alkoholický balíček prostě drinků, takže já se sama na svoji kartu alkohol koupit nemůžu, tak já nedokážu se bavit s lidma. Nebo jako s číšníkama. Ale to je jako všechno, když jako chci nějaký jako kamo apple juice. Teďka jsem si ordnula. Protože oni tady mají moc rádi pineapple juices. Ale to já nedávám. Takže já jsem jako chodila skrz 3 asi podlaží, protože tady se jako děly nějaký jako fun věci. Byl tady otevřený jeden bar, druhý bar, kde teďka sedím. A potom uprostřed bar u recepce ještě 80kový bar. A já jsem furt celý ten večer chodila z 3. do 4., z 4. do 5., z 5. jsem chtěla zase zpátky do 3., ale tam nic nebylo, takže jsem ze 3. zpátky do 4. do 5. Já jsem furt chodila v kurzích. Několikrát jsem se tady už ztratila, takže jako včera večer nic moc se nedělo, protože já jsem jenom furt chodila sem a tam. Kolem 11 jsem přišla na pokoj a ve 12 jsem šla chrápat. Takže to úplně party nebyla, ale zase jsem jako rozlámala, protože jsem právě kvůli tomu, jsem tady hodinu běhala sem a tam, jsem prostě šla spát pozdě. Nemám. Dneska už mám za sebou snídaní. Měla jsem toho celkem dost. Teď už jsem najedená. A šla jsem si právě sednout do té kavárny, baru, něčeho. Protože tady je klid. Tady je prostě jenom jeden pár se mnou, několik metrů ode mě. A to je všechno, jenom tady jako procházejí lidi. Chci nějak si promazat zase galerii, protože ve 2 hodiny dneska vystupujeme v Barceloně. Strašně se těším. Takže pojďme na to.